tak jsem se opět zase oblíkl, no zapnul jsem si hodinky, no a asi můžeme pomalé jet. Tak jo, jsem jel asi 2 kilometry a musím říct, že to je strašný. Fouká větr jak něco, takže no to zase vůbec jako nedá je to třeba. Ale tak snad to pak bude lepší. Tak jo, teď jsem zastavil tady na kopci, tohle je strašný kopec, ale vyjel jsem to, takže tady dávám pití. O, napijím se prostě. A dneska jsem si dal normální vodu, protože já nevím, jestli ta flaška nějak stýká nebo tak, ale prostě tam úplně totálně zalepený. To můžete vidět. Teďka normální voda, to jo, ale když vždycky mám nějakou šťávu nebo tak, tak to mám prostě totálně zalepený, takže jsem si vzal dneska vodu. Takže tak, a už jsem ujel 3 kilometry a ještě asi nějakých 14 mám před sebou. Takže tak, takže já pokračuju. I won't just survive. Oh, you will see me thrive. Can write my story. I'm beyond the archetype. I won't just conform. No matter how you shake my core, 'cause my roots they run deep. Oh, oh, yeah, so little faith. Jo, já už tady vyjíždím finální kopec, mám nějaký poslední 2 kilometry přede mnou, takže před sebou, takže tady vyjíždím a jako střílí se tady, takže doufám, že někdo nezastřelí, takže tak. A už jsou fakt jenom malinký kousínek, takže tak a tamhle spadla větev, takže to budu se nějak před, no. Ale tak, snad to bude dobrý. OK, už jsem vyjel z toho lesa. V tom lese to bylo totální peklo. To fakt bylo jenom do kopce. Ale už jsou tady. A když jsem tady majel já, tak si vzpomínám, že jsem měl úplně jinou cestou. A to bylo myslím, že tam někde. A teď jsou tady. Nevím, jak se tady jmenuje, ale jsou tady, no. A ještě necelý kilometr a budu tam. Tak jo, já jsem právě dojel semka, konečně.
tady to zase bylo do kopce, takže to bylo zase trošku horší. A jsou tady. Takže semka někam parknu kolo a jdeme nahoru. Nikdo tady není, takže tak. Trpák, já se bojím, prostě to spadne. No tak tady dlouho nepobědu. Ok, já už jedu dolů. A beru to jinou cestou, než jsem semka jel teďka, jako tady tím lesíkem. Takže doufám, že mě to dovede tam, kam chci, ale asi jo, takže... Takže tak. Ha, konečně asfaltka. Doteď jsem tady jel po takové štěrkové hliněné cestě a konečně asfaltka, takže už se blížím do Lelekovic. Jakmile budu v Lelekovicích, tak tam si zajdu do takové restaurace na pití. A no a pak pofrčím dál domů. Tak a tady jsem si dal nějakou hroznovou limonádu, no a za chvíli jsem jel zase dál. A cestou zpátky jsem se stavil tady na strpek, takže tady vidíte, jak to tam teďka vypadá. No a bylo jako fakt hezky a byly tam i kachny dokonce. No a jelikož dneska je pálení čarodějnic, tak se vám aj něco natočil z tohohle.